Přeji vám příjemný večer. U mikrofonu Tomáš Vořil, Forex Trader, a vítám vás tady v sobotu dne 9. října roku 2021 v tento radostný národní den, protože dneska byly dovršeny naše parlamentní volby ČR a za mě osobně to tedy dopadlo nejlépe, jak mohlo. Já se tady nechci s vámi bavit o politice, protože my tady v podstatě řešíme úplně jiné věci, řešíme tady pracovní věci typu Forex a trhy. Nicméně musím říct, že tyhle volby mi snad poprvé v životě udělaly radost, protože přesně splnily má očekávání. A mým cílem, já jsem tady do vás tak trošku hustil v posledních třech videích, bylo šťastné číslo 13. Ano, byl jsem voličem koalice Spolu. My na Praze jedničce jsme to hodně rozjeli tady s touhletou koalicí, takže jsem tady na vás strašně pyšný Pražáci číslo 1. Ale v podstatě bylo to asi tak, jakože koukal jsem do mapy celorepublikovým fenoménem. A pak jsem si přál další věci. Teď se nechci nikoho dotknout, jo, ale musím to říct. Strašně jsem si přál, aby se do vlády nedostalo samozřejmě KSČM, to asi my všichni doufám. Strašně jsem si přál, aby se do vlády už pro boha nedostalo to zmatené ČSSD, stalo se. A strašně jsem si přál, to pro mě byla asi největší priorita, aby co nejméně hlasů dostali Piráti. Protože já mám Piráty docela nastudované, prostudované, pár jich znám a musím teda říct, že tahle ta strana je skutečně, jak je psáno kolikrát v médiích, a já se s tím naprosto totožňuji, taková novodobá strana komunistická, a to se mi fakt nelíbí. Je to hrůza, je to absolutní hrůza. Měl jsem z toho husí kůže poslední půl rok, že by vlastně ty průzkumy mohly klapnout a že by Piráti se mohli někam dostat. A musím říct, že mi udělalo obrovskou radost, že dostanou snad 4 křesla a vlastně v podstatě nebudou mít šanci, protože to by byla pro náš národ opravdu podle mě katastrofa. Nemyslím si, že až se staví nová vláda, která bude pravděpodobně Spolu a Pirstan, tak že to bude nějaký zázrak, že to bude úplně růžové, ale pro boha, konečně to bude změna. A pro boha, konečně budeme mít za premiéra člověka, za kterého se nemusíme stydět. Budeme mít za premiéra skutečně slušného člověka, kterýho znám a v podstatě celý ten manželský pár, který bude teď ve vedení, premiérský pár, řekněme, tak to jsou prostě dva lidi, který za mě mají koule. Já vím, že Petr je trošku suchár, ale je to prostě slušný člověk a to je pro mě asi to nejdůležitější. To je pro mě ta priorita. Takže myslím si, že nakonec na ty sliby jako vždycky nedojde, to znamená, nebudeme vám zvyšovat daně, nebudeme to či ono, myslím, že stejně oni budou muset nějakým takovýmto směrem se vydat, ale jsem naprosto nadšený z toho, že konečně budeme mít prostě normálního premiéra. Pro mě to je asi jako důležitý, protože ještě bychom teda mohli mít normálního prezidenta, ale to jsme zase u jedné volby. Myslím si, že až se tady ty dvě křesla obměnějí, tak se nám bude zase trošičku líp dejchat a možná, že se nebudeme za náš národ stydět. Takže pro mě je to teda krok jednoznačně skvělým směrem a myslím si, že jsme se zadělili na to, že budeme snad moc být taky na něco pyšní směrem do budoucna. Takže za mě absolutně super, jsem z toho výsledku naprosto nadšen, naprosto. Jak říkám, neočekávám zázraky, myslím si, že se v podstatě nic výrazného nezmění, ale alespoň to osobnostní obsazení si myslím, že bude lepší. Protože náš pan, upřímně řečeno, náš pan premiér, prezidenta nebudu počítat, protože tam musíme ještě chvilku počkat. A jak oni jim říkali, ty tři grácie, vy víte, o koho se jedná, tak to se opravdu, ale opravdu už nedalo. Já jsem třeba člověk, který toho nervově vydrží hodně, ale tohle už ani pro mě nebylo v podstatě nervově moc zvládnutelné, takže se těším na lepší zítřky, alespoň z toho osobnostního pohledu, ať říkám, nebo věřím tomu, nebo nejsem zase takovej ten, jakože za každou cenu pozitivista, jsem spíš realista, tak věřím, že to bude těžké, že to prostě bude prostě asi taky bolet, protože budeme muset spravovat rozpočet, který je prostě hrůzostrašný, ale je prostě vždycky lepší, když vás k tomu vedou prostě lidi, se kterými máte nějaký sympatie, kterým skutečně věříte,
a aspoň to má aspoň trošku nějakou lidskou úroveň. To mi přijde fajn. Takže za mě super. Vy jste mi samozřejmě psali jsme si okolo politiky, protože to je prostě velká věc. Asi můžu prozradit, že jste mi nejvíc psali takhle, co volí tradeři a moji klienti. Jo? To mě to třeba potěšilo, protože řekl bych, že absolutně drtivá většina z vás mi psala, že taky volila Spolu. Možná, že jste byli trošku navočkovaný ode mě, protože já jsem o tom trošku mluvil, trošku jsem na to podsouval, taková podprahová reklama. Nicméně jsem rád, že jste to udělali, protože podle mě jsme udělali krok dobrým směrem a jsem rád, že když jste volili alternativu, tak jste volili v podstatě něco podobného, prostě dál pravici a nejčastěji to od vás byla, jak oni si říkali, Trikolora a Plus, kterou já jsem tak jako si říkal, že proti ním nic nemám, ale spíš jsem si říkal, že stejně nemá smysl je moc volit, protože oni se stejně neměli asi šanci do té sněmovny dostat. Takže my tradeři evidentně, nebo minimálně vy všichni, které znám, se kterými komunikujeme, tak jsme asi pravičáci, no. Čím to asi tak bude, že? Čím to asi tak bude? Já si myslím, že u nás je to jasné, protože si neumím představit tradera, který je levičák, teda. to si neumím představit. Já si upřímně neumím představit ani tradera, který by třeba volil, já nevím, levici všeobecně, anebo levici skrytou typu ano, jo. To si fakt neumím představit. Já si myslím, že prostě pokud jste tělem a duší tradeři, tak stejně musíte volit pravici, takže tam to bylo asi jasné. Já jsem vás asi nemusel ani moc přesvědčovat. Takže radost. No a druhá radost, o které bych chtěl mluvit, protože jsme tady na to trošičku narazili, my si teda o tom psali, protože vás ten trade trošku jako šokoval z hlediska TPčka, tak to bylo to EURJPY, o kterém bych rád promluvil, proč bylo, jak vlastně mohlo být, jak mohlo být dál. Já třeba osobně jsem volal EURJPY tady ten týden vlastně spolu s Outkedem, ty dva obchody, a jak jsem vám vlastně u toho EURJPYčka i napsal, to vám tady můžu ukázat přímo z Rumu, tak já jsem vám tam vlastně psal, že se omlouvám, že jsem nezvýšil money management na 5:1, ale prostě ty trhy byly takzvaně mimořádně otevřené. Já bych vám chtěl dneska vlastně ukázat, co jsem tím myslel, že byly mimořádně otevřené. Ten Eurojapan na těch 50 pipů došel, takže 5:1 je doma. A ten AUDCAT, kterému jste vyvěřili, já ne, jak jsem vlastně říkal ve čtvrteční analýze, protože já jsem ve čtvrteční analýze mluvil o tom, že Eurojapan půjde určitě za mě výše, když to AUDCAT věřím tomu, že se zhroutí, měl jsem pravdu, bohužel. Tak ten AUDCAT to dotáhl až na 42 pipů, takže to bylo už 4:2:1, bohužel nešel až na 50, ale já jsem vlastně před váma v té analýze přímo posouval na BE, takže pro mě to nebylo minus 10, ale bylo to prostě 0, což je v pohodě, ale mohlo to být klidně. Jako s ohledem na ten slabý pár je pravda, že jsem mohl dávat, já nevím, 30, 40, že vlastně 50 bylo hodně, ale ono tam prostě bylo otevřené. Takže pojďme se pobavit o tom Eurojapu nějakou, který já jsem teda otevíral tady. To bylo, myslím, že ve středu 6. v 17 hodin, to tuším, že bylo, nebo v 16, prostě odpoledne, pozdější odpoledne. A ten nástup vypadal takhle. My se můžeme podívat přímo do grafu, kde to bylo. Ono to vlastně bylo tady v tom bodě. Takže když to vezmeme potom čmáranicema graficky, tak my jsme byli v bodě a u nákupu, který byl zde a vlastně ten nákup byl vymyšlen z hlediska hodinového timeframeu, takže my jsme si tady sedli na takzvaný, nebo tady byl první odraz, tady málem druhý, ale nepočítáme, druhý a rychlý třetí, prostě první, druhý, třetí po takzvané šabloně, co bylo tady jako hodně fajn na tady tom obchodě, tak já to tady možná nakreslím přímo platformově, tam tady zůstane ta hlavní linka, ta byla tady. No a vlastně platformově, co na tom bylo fajn, bylo to, že to je šablona. Mě tam nejvíc fascinovala ten fenomén, ten jev potenciálního flash crashe, kde vlastně tady potenciálně byl flash crash, to ještě v tu chvíli nevíte, ale můžete usuzovat, kde čekáte flashback. Já jsem to pojmul i trošku jako safe, protože vlastně tady vlastně byl ten nástup byl tady. První swing byl tady, takže z tohohle pohledu na 1:1 na rozjezd to byl safe. A vlastně i z pohledu nějaký linie, která by nám bránila taky. Takže to vlastně nebylo nic, co by nám bránilo. Riziko tady v tom obchodě bylo 10, pro konzervativní by mohlo být třeba 15, pořád to je málo jako málo, což bylo fajn, bylo to od spoda.
A bylo to tady otevřený. Já jsem v podstatě počítal s tím, já jsem vám to říkal na té analýze, že by to mohlo udělat 100, protože vlastně 95 pipů bylo k tomu prvnímu swingu typu flash crash a já to tady dokonce mám, já nevím, jestli půjde zvuk, protože asi nebudu nahrávat interní mikrofon, ale zkusíme to tady ukázat. Zkusím jenom pustit, pokud to neuslyšíte, tak se omlouvám, stejně pustím jenom krátký úrovek. Tohle je vlastně z 7.10. z naší videoanalýzy večerní, kde jsem říkal něco v tomto stylu. Doufám, že to budete slyšet. Pokud byste to náhodou neslyšeli, tak se omlouvám. Tak, tady už jsme zase u toho druhého obchodu u Outkedu, který právě, jak vidíte, tak on vlastně si doběhl od tady toho nákupu. To byl vlastně taky nákup vyloženě šablona, tak trošku se i dlouhodobě tam jednalo o nějaký dno. Tak tam v podstatě jsme se právě, jo, tady to je 42, teď to tady je změřený. Dostali na nějaký 42, bohužel ta cena vlastně už nešla dále výše. Šla následně směrem dolů, a moc se to tady i nakreslil dopředu, zkusme se na to počkat, jestli schválně. Jsem to tady předkreslil, já mám pocit, že jsem to kreslil, že čekám ten horší scénář, tak malý moment, uvidíme. No, hele, tady už posouvám na break-even, už mi to bylo asi jasný, že to nebude úplně jako růžový, tady už sahám po nějaký barvičce červený, to bude ono. Že by to mohlo o takhle, ale že si asi pravděpodobně myslím. A už je to tady. Jo. Takže jsem měl v obou případech bohužel pravdu. No, tady bych jako nejradši pravdu neměl, ale prostě bylo to tak. OK, takže to asi stačí jako úryvek. No a kdybychom se vrátili k tomu Eurojaponňáku, tak v podstatě tady teda byl nástup na tomhletom místě. Ten nástup vlastně byl o tom, že. A tohle si můžeme dát pryč, tam prostě nástup víme. Tak mně se líbilo, jak jsem tam psal vlastně v tom úryvku pro room, tak líbilo se mi, že z hlediska H4 tady byl vlastně náznak na nějaký dno, takže vlastně tady byl propad směrem sem, já si vezmu tlustší ukazatel, tady byl propad směrem sem, pak jsme vlastně udělali tady náznak na nějaký dno, čili mohlo to být dno, které by se zavřelo, to byla jakoby první informace. A druhá byla současně v tom, že tady byla ta situace docela přehledná v tom, že po tom a tom propadu tady vzniknul vlastně tento swing, pak tady vznikly tyhle ty dvě nohy jasného dvojitého dna, čili jdeme s dobrým těstem, jdeme s dvojitým dnem. A tady vlastně se mohlo, nebo vytvářel se z mého pohledu tenhle ten další swing, čili vytvářelo se tady něco jako, že stojíme na dvou nohou, což je dobře, to můžeme ustát. A současně máme tyhle ty dvě, řekněme, ruce. Jo? To znamená, je to takové RHR ve smyslu, tu hlavu tvoří dvojité dno, ty ramena tvoří obyčejně ramena. Čili bylo tady dost místa kam jít. Tohle ten první swing z H1, kam to měřilo už sem jenom 100 pipů. A proto jsem usuzoval, že vlastně ten nástup by tady mohl dávat smysl a že by se vlastně mohla ta situace rozjet přesně jakože dolů, pak typicky flash crash je jedna třetina, trošku se zastavíme a pak uděláme dvě třetiny. Takhle to přesně bylo. A já jsem tady vlastně realizoval TPčko 50 pipů, ale jak jsem mluvil na té analýze, tak jsem očekával přesně to, co tady stalo. Čili roztřetíte si ten pohyb na tři třetiny. První třetina vyletí rychle, pak je většinou konsolidace, pak rychle běží druhá třetina, která většinou doběhne až ten první swing, pak je nějaký zvrat, ouško, konsolidace a pak běží vlastně ta poslední třetina, což je přesně sem. Takže je to skvělé, prostě když máte přesně v hlavě, jak by to mohlo technicky vypadat, už jste to tisíckrát viděli, a vlastně vsadíte na tu kartu a vyjde to přesně, jak byste si přáli. Ještě by bylo mnohem lepší, kdybyste to tak přesně udělali. Kdybyste udělali to, nebo tak mluvím o sobě, jo. Kdyby trader prostě udělal to, že to veme, má koule na to, dát sem 130 pipů a prostě je veme. A to riziko dá 10, takže 13 ku 1. 13 ku 1. No, tak daleko ještě nejsem. Úplně koule na to nemám, protože si myslím, že 50 pipů už je jako brutálně dobrý výsledek. Kor v momentě, kdy je 9.10. a v podstatě, jak už jsem vám říkal, asi před měsícem nebo měsícem a půl, tak já už mám svůj roční plán splněný a vlastně tímto jsem splnil svůj roční plán i v Roomu, protože mým cílem je dělat 100 plus pipů měsíčně. Tuto chvíli, nebo již předtím, myslím, že to bylo někdy během září, přelom srpen září jsem si splnil osobně a tentokrát i jakoby veřejně v rámci Roomu jsem si taktéž splnil. Takže za mě v podstatě splněný rok, pohoda, jazz, odvoleno, všechno je pozitivní. Nicméně samozřejmě
do konce roku budu normálně obchodovat. Nicméně už se zase těším na leden, kde je to zase rozjeden, protože člověk zase bude mít tu velkou motivaci se zase do toho pořádně opřít. Ale tak jako pořád ještě běží tady ten rok a myslím si, že do konce roku se dají ty výsledky třeba ještě trošku zakulacovat, zlepšovat, zhezčovat, dělat trošičku lepší, takže i o to se samozřejmě budu pokoušet. Takže to byly volby, gratuluji nám. A to bylo Euro JPI a vlastně celý ten příběh, celá ta story, která se okolo toho linula. A vlastně obě akce mi udělaly radost. Jsem rád, že Petr s Janou to tady povedou. Fakt ty lidi jsou, já je mám hrozně rád, jsou jako lidsky luxusní. A jsem rád, že Euro JPI udělal přesně, co jsem si ve své hlavě představoval. A to není o tom, že bych se chtěl chválit, to je prostě jenom o tom, že jsou nějaký paterny, který máte nastudovaný v tom grafu a oni se prostě jenom dějí. To není jako o tom, že by byl dobrý ten trader, ale je to prostě jenom o tom, že ten trh to dělá, ten trader to prostě jenom ví, to je celý. Tam jako to není až tak na pochvalu, jenom tak spíš na nějaký, řekněme, ubezpečování se v tom, že ten trh takhle prostě funguje a že když se stane něco, tak ta pravděpodobnost nebo šance, že by tak mohlo zase zafungovat, je poměrně velká. To je mě dneska všechno. Já vám přeju příjemného večera. Užijte si neděle, asi má být ještě pořád hezky. No a v pondělí se zase sejdeme na značce, sejdeme se v roomu, budeme makat a také se uslyšíme klasicky vždycky večer na analýze, takže budeme vymýšlet, analyzovat, makat, dělat všechno pro to, abychom se dokázali zlepšovat. No a když už jsme si zvolili, tak dobře, podle mě teda. A pravděpodobně se nám nebudou až tak brutálně zvyšovat daně, minimálně ne ty z příjmu a podobné věci. No tak to pojďme nakopnout, pojďme pořádně rozjet ten Forex, protože máme dost prostoru na to, kolik z toho potenciálního Forexového obchodování třeba příští rok zase, nebo ještě do konce tady toho roku vymačkat. Příležitostí je dost, já jsem zrovna vám dotočil videokomentář pro Room a tam jsme vlastně viděli jenom v posledním týdnu 33 příležitostí, což je, to je 33 stříbrných stříkaček přes 33 stříbrných střech, prostě to je hodně. Takže je pořád co obchodovat a těším se na pondělí, kde se zase do toho opřeme. Přeju vám příjemného večera.